Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tohle video je krátká informačka, která je vložena do hry a je to informačka o tom, že jsem zoufalý, že nevím, co mám natáčet, protože Angel vlastních všech modů je už přes několik týdnů offline a já jsem se rozhodl, že si budu natáčet nějaký svůj let's play, takže mám tady pro vás na výběr, že budeme natáčet adventuru Cyberii nebo potom budu natáčet nějaký tutoriály z World of Tanks, nebo si rozjedu vlastní sérii v Minecraftu a nebo rozjedu hru Fable. Teďka jste viděli obrázky z těch her, já myslím, že by vám to mělo stačit. A to bude asi všechno. Pokud byste chtěli, abych natáčel něco jiného než tyhle hry, tak mě napište. Ještě potom uvažuji, že bych natáčel Kotko, ale to nevím, jestli vás bude bavit. A teda mě napište, jestli chcete, abych natáčel nějakou hru. Já se podle vlastních možností rozhodnu, jestli ji budu natáčet nebo nebudu. A to bude asi všechno, takže vám teďka pustím můj let's play z další hry, nebo už jste ho viděli a mějte se, užívejte si let's play. Takže já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to opět na Flatout a příště už můžete hlasovat, co byste chtěli, abych natáčel. Dáme si derby, potom nějaký závod a já si dneska vezmu speciální auto. Je to raket. Má minimální odolnost, super rychlost a super akceleraci. Ovladatelnost je celkem dobrá, váha je malá a nitro je velmi rychlé. A na tomhle, na téhle malé mapě mě to všechno bude úplně k ničemu. Takže já startuju. Tak. Myslím, že se mě bude dost těžko trefovat do nějakých aut. No, teď jsem se seknul, ale nějaký týpek mě k tomu pomohl. Co to je za bůh jako? Vidíte to? No konečně, jsem se tam na něčem si seknul. No. Tak. Ne. Tak to bylo hodně, ale díky mně se tam někdo vyboural. Výborně, teď jsem ho teda trefil. Ale přišel jsem o dost života, takže se teď budu šetřit, protože je ještě 8 aut. No a já chci přežít. Ještě mám jenom 30 sekund, paráda, ale jestli se teďka zabiju, tak z toho nebudu mít radost. No. Další je mrtvej. Paráda, tomu jsem ubral. Ne. Tyjo, tak teď jsem si to radost ubral. Ale mě to nějak nepoškodilo. Rozjedeme se. Ne. No, ach jo, tak nic no. To bylo, já věřím, že poletím. Tak nic, vezmeme si nějaký jiný auto. Skončil jsem třetí, jako to bylo dobrý, protože jich tam zbývalo ještě pět nebo kolik. Dáme si závod. Speciální tratě. Jo. A dáme si tuhle mapu kulatou. A třeba tohle auto. Nebo tohle.
Všechny auta jsou, vypadají, že jsou dost rychlí. Ale vezmeme si Pimstra. Vyhrajeme to s nejstarším autem. No, teda doufám, že to aspoň vyhraju. S tím vypadají všichni rychlejší. Všichni mají závodní auta. No, ale možná je doženu. Jako aby se nedivili. Tohle auto docela dobře nabíjí nitro. Takže já jako doufám, že stejně rozsekám. No a zkusíme dohnat. No, uvidíme, jak se závod povede. Zatím jsem třetí z osmi. Zatím to moc nekomentuju, protože jsem do toho dost zažranej. Ale myslím, že asi ani nedoženu. No, ale možná jo, uvidíme. Nejmě ten poslední. No, ale toho asi nedoženu, na to fakt nemám. Jako možná i v GTAčku, že bych tady vystřičil pistol. Ale na něho fakt nemám. Přede mnou jsou dva. Ne, jeden přede mnou je. Ale teď mě dohání ještě jeden. A na ty už fakt vážně nemám. Ti jsou mnohem lepší než já, mají větší rychlost. Vezmeme si nějaký special auto, díky kterému to vyhrajeme. Ale tohle auto na to vážně nemá. Uvidíme. Třeba ho doženeme. A nezvládli jsme to. Nedali jsme ho. Nevadí. Vyzkoušíme jiný auto, skončil jsem třetí teda, ne čtvrtý. Ale... Takže, dámy a pánové, já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že už se rozhodnete, jinak já si asi začnu natáčet Fable, uvidím. A nebo něco jiného. Uvidím, co mě bude bavit a... Tak se zatím mějte a opatrujte se. Zatím čau.